Svobodné rádio uvádí Převzatý pořad. Vážený pane premiére, tak na tohle to musím reagovat, protože vy jste mě před chvílí vyzval a jmenovitě, aby poslanci SPD odešli ze sálu, abychom byli konstruktivní, aby prošel rozpočet. Tak já vám říkám, že my z žádného sálu odcházet nebudeme, protože vy v rozpočtu dáváte peníze například Organizaci pro pomoc uprchlíkům, je to proimigrační neziskovka, stejně jako dalším proimigračním neziskovkám. To je ta neziskovka, u které už jsem vás tady před dvouma měsíci vyzýval, abyste se k tomu vyjádřil, mlčíte celý dva měsíce. A to je ta neziskovka, která zažalovala Českou republiku a vy v zastoupení dvou nelegálních afgánských migrantů 180 tisíc korun na každého z našeho rozpočtu. Takže vy místo, abyste to škrtli ty peníze těm škodlivým politickým neziskovkám, které otevřeně propagují, prosazují migraci do České republiky, tak to neškrtnete, protože jste servilní vůči politice Bruselu. Normálně chtělo by se mi říct, že lezete Evropské unii do zadku. Obchodujete nás normálně v zastoupení Evropské unie, nás 10 milionů občanů České republiky, minimálně voliče SPD, tak škrtněte ty peníze těm proimigračním neziskovkám. A protože to neumíte, tak teďka říkáte, že poslanci SPD přijímají odejít ze sálu a že máme být konstruktivní. Tak to teda ne. Jo, a říkám, a druhá věc. Peníze na nepřizpůsobivé. Už nám tady rok leží novela zákona z pera SPD na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Měli jste dost času na to, aby to prošlo. Zase je to v tom rozpočtu a zase slušní lidé budou doplácet na takzvané nepřizpůsobivé. Já vám říkám, škrtněte to. Včera jsme se na to sešli, SPD předložil více než 20 pozměňujících návrhů a vy jste mi řekl, že ani jeden nepodpoříte. Takže ten, kdo není konstruktivní, kdo tady blokuje projednání rozpočtu, jste vy, pane premiére. Takhle si to řekněme. Naopak SPD bylo konstruktivní, chceme se bavit o našich pozměňujících návrzích, chceme se bavit o tom, který nám prosadíte, ale vy jste prostě úplně zaseklej. A v tom je ten problém.